Zdravím všechno, jsem já Bacon, vítám se další vás dnes Mávet. Ahoj. A dneska budeme reagovat na songu Jomane, Chleba, feat Jake Paul a Steven Gash. Jsem zvědavý, je to minuta 50 sekund, jmenuje se ta songa Chleba, takže já nebudu očekávat, že to bude nějaká pecka, asi to myslí ze strandy a jdem na to reagovat. Jinak, teď nejsou videa na mém kanálu, protože mi hrozí bán a byl jsem videa, ale vrátí se brzy, nebojte se vůbec, dejte odběsíte tu nový a jdem reagovat na John Mariánka. Na to. Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal! To je epický! Yeah! Z Prahy do Puerto Rica, kámo! American Dream! Hej, zatím to zlatí, hej, zatím to je pecka, ne že ne, pustím se od začátku. Mě se zatím líbí, ale ten beat jsem ještě slyšel, jsem spíš... Já nevím, ale jak se jmenuje ten kluk, Steven? Steven, ano. Mně přijde, že je strašně vtipný. Jo, to je zabiják. Že prostě má smysl pro humor a že je vtipnej, no. Jinak, jestli Jomanko na to koukáš, pokaču dá bráško, jo, a to jsem ti chtěl jenom říct, jde má to. Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal, to je epický. Tak dream. Počuji, že máš na to. Chleba, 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 chleba. Oooo, jsi čas ten beat? Hej, dun, dun. Jdem na to. Chleba, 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 chleba. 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 Jo, jo, všechny prstinky, to chleba. Chleba, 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 chleba. You know me, your homeboy Steve. I am in the bank, I don't wanna leave. Fresh out the check, I surround my neck. I just burn a deck, I just wanna flex. American dream, big Hollywood screen. I went from a village to an NBA team. Way too much, chleba, the check, do it better. Way too much, chleba, the check, do it better. Chleba, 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 chleba. Počkej, teď řekni názor na jeho verzi, Stevena, teď byl asi John Mariana a potom Jake Paul, co říkáš na jeho verzi? Já jsem úplně v šoku, nemám ani slova. To dělal. Jako řeknu vám to takhle, když hafo, posraný hafo má několik milionů, tak tohleto musí být prostě number one, snad, jako snad, jo. Snad, jo. Protože jako, berou to jako srandu, to se mi líbí, nekoukají na to, že by byli nějaký rapeři, třeba že někdo udělá nějakou písničku a hned si o sobě myslí, že je rapér. Oni prostě to berou ve srandě, to se mi strašně líbí. Chleba, a já chleba, jsem hotová z toho akcentu toho Stevena, jo. Já prostě čumím s otevřenou hubou, ale je to pecka, je to pecka. Tak on tak zase on že čeká, nedělá zase angličtinu. No jasně, líbí, ano, ale... a to se mi líbí, ale jakože to je srandovní, jak slyšíš ten akcent. Ale líbí se těho verze, jo, nebo ne? Tak jako zatím, jo. Jelca, jo, s vámi potom na konci řekneme, jaká se nám líbí nejvíc verze, jo. Jde na to. Chleba, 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 ale je zabiják. Šel do toho prostě za každou srandu. A je celebrita. A je to kluk s číslama přesně ta a on je fakt celebrita. Chleba, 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 chleba. I don't really know who this check it is, but he's got some clever and he's got some drip. So it's cool by me if he come to the crib. I'ma show him just how we Americans live. Yo, just get out of visa. I just got the check, I need a check. Clever on me so she gave me neck. Prejma chleba, ať mě vykl... Počkej, co řekl? Počkej. Check, I need a check. Clever on me, so she gave me... Prej chleba, mám u sebe chleba, tak mi... Hej, ale všimni si. To mě baví. Jak ten Steven tancuje. Chleba, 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 chleba. On je prostě jak ty opičky v tom, jak jo, ty pohyby, jako nechci tě nějak urazit, jsi super kluk, jo. Ale je to vtipný ten tanec. To je dělo. Chápeš? Patek je anglicky, to je... Watch, jak se to říká česky? Hodinky. Hodinky. A on říká, říkáte tomu pátek nebo pcek?
Chápeš, proto pátek je náš pátek, jakože pátek, no, ale no. Pecek je to, jestli to tak, já si myslím, že jo. Počkej, musíme teď deletovat toho Joe Mar- that's Jake Paula. Tak. To je dělo, hej, ten nejlepší song zatím, to mě baví. Hej, já jsem z toho v prdeli, ono je to tak, On je taková pozitivní, jo, a že to suprový prostě. Dělo, hej, to jste zabili, moc, počkej, ale, co říkáš o Jake Paul verzi? Mně se líbí, že do toho šel. Je tak, já jsem se divil, že do toho šel. Že do toho vůbec šel, víš co? A víš, že to je mě líbí. Dělo, fakt, já, jeho verze se ti líbí, nebo ne? Jo, jo. To znám, prý mám chleba na sobě, tak mě vykou. Ty vole, první song. To je vše od Joe Mariánka. Ty vole, první song. Počkej, já myslím, že tam bude víc. Kurka, něká mě neba, chleba s kvínem, nezabiju vínem, ale vodou sledem, život právě vedem. Tohle první song, Borci Jake, Steven a John. Já myslím, že to bude sračka, jo, ale jako dá se to poslouchat. Chleba, jak řekl, chleba. Lidi, fakt. Tohle jste zábitý, ještě se podívá na to, snad to není kopina. Na YouTube, naj Dominik Penny je všude, na mamku fajný prinky dělá, šukanlové si vydělá. Na TikToku, na YouTube, naš Dominik Penny je všude, na mamku fajný prinky dělá, šukanlové si vydělá. Točí a také i zpívá.